Teď mě dobře poslouchej. Musíme setřást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlapni na to, kámo! Chceš skončit rozstřílený jako řešeto, nebo co? Přidej! Teď nás zabiješ dřív než oni! Skvěle! Máme je z krku! Dobrá práce, kamaráde. Teď nás zavezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Když jsem rozbalil pytlík s prachama, málem mě vomily. Bylo tam zatraceně víc než jen na opravu. Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl jsem se zaplít s nějakýma grázlama, ať mají prachu kolik chtějí. Lepší být chudý a živej, než bohatý a mrtvej, že jo? Nechal jsem opravit káru a snažil se na všechno zapomenout, jak to nejrychleji půjde. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páně jsou nevyzpytatelné.